Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa. Mesut Özil včera ukončil reprezentační kariéru a my si v dnešním videu rozebereme, co ho k tomu vedlo. Dnešní video bude primárně o tom, proč se Özil rozhodl ukončit tu reprezentační kariéru, ale postupně se dozvíte fakta, která jste o něm dost možná nevěděli, a ty fakta se budou týkat německé reprezentace, respektive Özila jako Němce. Podíváme se na jeho přínos německé reprezentaci, necháme, aby se samotný Özil vyjádřil k celé kauze, připojím svůj názor a v závěru videa se ještě podíváme na spojení politiky s fotbalem a rasismem. Mesut je nejdražším německým hráčem v historii, za což může jeho přestup z Realu Madrid do Arsenalu, který stál 47 milionů euro. V aplikaci od Live Sportu můžete vidět všechny jeho přestupy, které během své kariéry absolvoval, takže i tady můžete vidět, že drtivou většinu kariéry byl právě v Německu. Na základní škole byl spolužákem Manuela Neuera, se kterým následně nastupoval nejen v akademii, ale postupně také v prvním týmu Schalke, a dodnes spolu hráli v národním týmu. Agenta mu dělal jeho otec Mustafa, ale později byl nahrazen jedním ze synů, který se jmenuje Mutlu. To vyvolalo spory mezi synem a otcem, což uklidnilo až finanční kompenzace ve výši 500 000 euro. V letech 2011, 12, 13, 15 a 16 byl vyhlášený jako nejlepší německý fotbalista roku. Slušná dominance na někoho, koho nazývají imigrantem. Všichni víme, že s Německem vyhrál mistrovství světa 2014 v Brazílii. Ale už méně se ví, že je také mistrem Evropy do 21 let, když v roce 2009 porazil Anglii, k čemuž Özil přispěl gólem i asistencí a odnesl si cenu pro nejlepšího hráče zápasu. A ještě jsem si pro vás připravil jeden bonus. Německo bylo první evropskou reprezentací, která získala titul mistra světa v Jižní Americe. A jakou to má spojitost s Özilem? No tak. V první řadě byl členem onoho týmu, ale zároveň si tehdejší prezident FIFA Michel Platini vzal Özilův dres v finále jako památku. V rychlosti si ještě projdeme statistiky Özila z reprezentačního dresu a co všechno v trikotu Německa dokázal. Debitoval, když mu bylo 20 let, 3 měsíce a 27 dní pod současným reprezentačním koučem Joachimem Löwem. Celkem stihl odehrát 92 utkání, vstřelit 23 branek a na dalších 40 přihrát. Obdržel 4 žluté karty a nikdy nebyl vyloučený. Co se týče trofejí, tak vyhrál mistrovství světa, ale také mistrovství Evropy, i když to bylo pouze v mládežnické kategorii, jak už jsem říkal dříve. V reprezentaci byl ovšem vždy důležitým hráčem a jedním z oblíbenců Joachima Löwa, který na něj do poslední chvíle nedal dopustit. Pro ty, kteří to ještě nezachytili, tak vám trochu přiblížím, co se vlastně stalo a proč Özil ukončil reprezentační kariéru. Ve zkratce se ještě před šampionátem sešel Özil s tureckým prezidentem, dal mu svůj dres a vyfotil se s ním, což pobouřilo nejenom německé fanoušky, ale především politiky, funkcionáře a klasicky média. Nutno dodat, že společně s ním tam byl také záložník Manchester City a německý reprezentant Ilkay Gündoğan, který tureckému prezidentovi také věnoval svůj dres, ale ještě na něj dopsal pro svého prezidenta. Společně s nimi se na setkání objevil také útočník Evertonu Tosun, akorát s tím rozdílem, že zimní posila Evertonu reprezentuje právě Turecko. Zatím to ještě hodnotit nebudu, ale chtěl jsem dát pouze krátký vstup do této kauzy, abyste věděli, o co se vůbec jedná, pokud to nějakým zázrakem přehlídli. Ale teď už se necháme vyjádřit Özila, aby vlastně on k tomu řekl, co si myslí, a v momentě, kdy nechám vyjádřit jeho, tak na závěr přidám svůj názor, co já si myslím o téhle situaci, jestli je to rasistické, jestli Özil měl skončit v reprezentaci a celkově, co si myslím o celý téhle kauze. Mesut dlouho mlčel, během mistrovství se ta na sebe nechtěl strhávat pozornost, ale po konci šampionátu se na něj strhla další mediální lavina, na což už prostě reagovat musel. Vydal dlouhé prohlášení na Instagramu, které vám hodím do popisku videa, ale konkrétně ve svém prohlášení napsal: mám dvě srdce, jedno německé a jedno turecké. Ale narodil jsem se v Německu, vzdělával jsem se v Německu a většinu kariéry jsem žil v Německu. Tak proč bych neměl být považován za pravého Němce? Následně říkal, že s tureckým prezidentem se poprvé setkal už v roce 2010, kdy společně s německou kancléřkou Angelou Merkelovou sledovali zápas Německa s Tureckem v Berlíně. Když mu turecký prezident nabídl setkání, podle jeho slov Mesut nemohl odmítnout. I když to německá média podávala jinak, pravda je taková, že kdybych se s prezidentem nesešel, byla by to neúcta ke kořenům mých předků.
je mi jedno, kdo je prezident. Záleží na tom, že je to prezident, ať už jde o tureckého nebo německého prezidenta. Tady to trochu pozastavím a tohle je samozřejmě trošku přestřelený a nevím, jestli to Ezil myslel vážně, ale v žádném případě nestačí, že člověk je prezident, že dostal tu funkci, musí mít nějaký hodnoty a musíte se aspoň nějakým způsobem sednout s tím člověkem, že souhlasíte s tím, co dělá. To, že je prezident, vůbec neznamená, že se s ním automaticky musíte fotit. Jo, to je jenom taková krátká vsuvka, zatím se k tomu nechci vyjadřovat. Ale jenom tak v rychlosti. Dále si Mesut stěžoval, že Mateusz se sešel taky s nějakým jiným světovým lídrem, ale žádnou kritiku od médií nedostal. Takže to Ezil otočil na to, že hlavním problémem bylo, že je Turek a jedná se o rasismu. Tady bych to znovu na chvilku zastavil, protože ano, mohl se sejít s někým jiným, ale tady nebyla pointa, že se vyfotil s prezidentem. Tady byla pointa, že se vyfotil těsně před začátkem šampionátu. A navíc s prezidentem Turecka, když on je napůl Turek, nebo prostě má rodinu v Turecku. To byl ten hlavní problém. Zpochybňovali, že Ezil dá do těch zápasů 100%. A navíc, když se podíváme na způsob, jakým Ezil hraje, tak to vždycky vytočí několik lidí, protože on i když do toho dává 100%, tak to vypadá, že to má celý na háku. Celá aféra ovšem nekončila pouze u médií, ale dohru měla také, co se týče propagačních akcí. Konkrétně více než rok pomáhal Ezil jedné škole v Gelsenkirchenu, kde pomáhal imigrantům, aby se začlenili do kolektivu a mohli hrát nejenom fotbal, ale také se vzdělávat společně s ostatními. Po incidentu ale škola spolupráci ukončila a nechtěla mít s Mesutem nic společného kvůli strachu z médií. Tady to znovu zastavím, protože tohle je realita. Média hýbou dnešním světem a právě oni zajišťují, co uvidíme a co ne. Ani zdaleka se neukazuje všechno, ale spíše to, co chtějí, abychom viděli. Případně si někdo zaplatí reportáž, kterou chce, aby byla vidět. Takový už je prostě svět médií a samozřejmě čest výjimkám, kteří se snaží lidem pořád předávat opravdové informace. To jsem ale odbočil, tak pojďme se vrátit zpátky k Mesutovi. Podobná situace nastala s nejmenovaným partnerem před začátkem mistrovství světa, protože Ezil měl být jednou z hlavních tváří kampaně německé reprezentace. Dokonce už fotky byly nafocené, ale právě po incidentu s tureckým prezidentem byl Mesut odstraněný a zároveň zbavený všech dalších propagačních aktivit bez udání jakéhokoliv konkrétního důvodu. Žádné oficiální vyjádření od nikoho nedostal a odpověď mu neposkytl ani fotbalový svaz. Naopak Ezil chválil firmy jako jsou Adidas, Beat nebo Big Show, protože zůstali loajální a podpořili ho i v časech, kdy ho média lynčovala. Nezapomněl si rýpnout ani do médií, že sdílí podobné bulvární sračky, ale o opravdových věcech, které reálně pomáhají, se prostě nezajímají. Tím naznačil, že dlouhodobě pomáhá dětem v Německu, ale na to se v novinách prostě místo nenajde. Znovu můžu jenom souhlasit, protože média většinou řeší jako hrozný hovna, protože to je to, co bohužel lidi zajímá nejvíc. Není náhoda, že nejčtenější je bulvár. Lidi zkrátka mají rádi senzace a pokud se nikomu nedaří, někdo má problém a rádi se na něm svezou. To je realita. A zdaleka se nejedná pouze o Českou republiku. Je to celosvětový problém, kdy si lidi přejí neúspěch a pokud má neúspěch někdo, kdo měl v minulosti úspěch, to znamená je nějakým způsobem známý, tak se na tom přiživují mnohem víc. Lidem se to líbí a média se na tom chtějí přiživit. To je bohužel realita. Nejvíce však Mesuta rozzuřilo jednání prezidenta fotbalového svazu Grindela. Joachim Löw požádal Ezila, aby si zkrátil dovolenou, vrátil se do Německa a celou situaci vysvětlil. Ale jak vypadalo setkání s prezidentem fotbalového svazu? Mesut říká, vůbec ho nezajímalo, co říkám. Pořád mluvil o svých politických názorech a snažil se protlačit sám sebe. Co jsem říkal o své rodině, ho vůbec nezajímalo. Ale nakonec jsme dospěli k názoru, že bude lepší, když se budu soustředit pouze na fotbal. Zároveň se Mesut potkal také s německým prezidentem, kterého na rozdíl od Grindela označil jako profesionálního a řekl, že se opravdu zajímá o to, co Mesut říká o své rodině. Celá situace se teda uzavřela, teda až do doby, než Německo vyhořelo na mistrovství světa v Rusku a překvapivě skončilo už ve skupině. Znovu se ozval prezident německého fotbalového svazu a chtěl po Ezilovi další vyjádření. Přestože už v minulosti celou situaci uzavřel, což Ezila samozřejmě vytočilo. Moji přátelé a spoluhráči Podolsky s Klozem nikdy nebyli označováni jako poloviční Němci a poloviční Poláci. Tak proč já jsem? Je to kvůli tomu, že jsem Turek? Že jsem muslim? Narodil jsem se v Německu? Vzdělával jsem se v Německu? Tak proč lidi neakceptují, že jsem Němec? O den později Mesut oznámil konec reprezentační kariéry. Dres Německa jsem nosil vždy s hrdostí, ale teď už tomu tak není. Toto rozhodnutí bylo opravdu složité, protože jsem dal reprezentaci vždy vše. Obětoval jsem se pro své spoluhráče,
trenéry, členy trenérského týmu i německé fanoušky. Ale pokud mě jeden z vysoce postavených německých politiků soudí podobným způsobem a celé to otočí jako politickou propagandu, tak jsem si řekl dost. Tohle není důvod, proč hraju fotbal. A nebudu jen tak sedět a přihlížet. Rasismus by nikdy neměl být akceptován. Zaznělo toho opravdu spoustu, takže se pokusím nějakým způsobem srozumitelně vyjádřit, abychom tady nebyli další půl hodinu. Upřímně, nejsem na straně ani jednoho. Nejsem politik, nezajímá mě politika a nemám ani zájem se do politiky nějakým způsobem míchat, ale je mi úplně jasný, že politici říkají to, co se jim hodí, aby na sebe strhli pozornost a pozitivní popularitu. Německo vypadlo hrozně brzo, byl to fakt šok a všichni fanoušci byli přirozeně rozhořčení. Takže jsem musel najít jeden viník a Ezel byl nejsnadnější cíl, což je vzhledem ke kauze před šampionátem pochopitelný. Pokud by Němci celý turnaj vyhráli, můžete si být naprosto jistý, že by se nikdo neozval a na celou kauzu by se zapomnělo. To už je ale politika, říkej, co lidi chtějí slyšet. Právě proto natáčím na YouTube, kde mě nikdo neomezuje a nemusím si hlídat, co říkám. A v neposlední řadě můžete vidět i na grafice, že Ezel byl ve dvou ze tří zápasů v základní sestavě, takže možná i proto se na něj útočilo, protože Gündogan zkrátka jednak nemá takový jméno a zároveň nezačínal na mistrovství světa v základní sestavě, takže bylo by těžší na něj nějakým způsobem útočit. Ezel byl v základu, takže to bylo celkem jednoduchý, navíc má velký jméno. Nicméně, co se týče Ezela, tak přestože věřím, že je oddaný Německu, i když to s jeho zápalem na hřišti nevypadá, tak věřím, že k Německu má opravdu silný vztah, ale to, co udělal, byl prostě fail. Zapomeňte teď na politiku, rasismus a všechno podobný, ale co má Ezel společného s tureckým prezidentem? Úplně celý to pohřbil Gündogan, který na dres napsal, že ho dává svému prezidentovi. Jako, já jsem říkal, politika mě vůbec nezajímá, ale být trenérem reprezentace, tak Gündogan do Ruska vůbec necestuje, protože co je moc, jako to je fakt moc. Ukázal naprosto nulový respekt k zemi, kterou reprezentuje. Ezel se oproti Gündoganovi zachoval mnohem lépe, přesto dostal paradoxně větší nálož od médií. Ptáte se proč? No, protože má Ezel prostě větší jméno a Gündogan by tolik lidí neřešilo. Média potřebovala čísla, tak přirozeně řešili Ezela, který jim tu sledovanost dá mnohem více než Gündogan. Bez ohledu na to, jestli byl Ilkay ten, kdo měl být řešený. Osobně bych to ale vůbec nehledal rasismus. Za mě je rasismus úplný hnus a podobné nárážky můžou mít pouze omezení lidé, kteří mají problém sami se sebou, ale v některých případech mi přijde, že se rasismus zneužívá. Stejně jako jsem to zmínil v případě Tureho, kterého Guardiola neodstavil kvůli rasismu, ale kvůli tomu, že měl v kádru zkrátka lepší hráče, tak podobná situace je tady s Ezilem. Vůbec si nemyslím, že to byla otázka rasismu, jednalo se pouze o odpornou hru médií, politiků, kteří se na této kauze chtěli přiživit a bylo jim úplně jedno, že to ovlivní atmosféru v národním týmu. To média ani politiky nezajímá, že si přihřejou svoji polívčičku. A že podle Ezla nebyl osočený v minulosti podolsky s Kolozem, tak to je přirozeně kvůli tomu, že oni se nefotili s polským prezidentem těsně před začátkem šampionátu. Pokud tohle udělali, tak mě samozřejmě opravte v komentářích, ale nic podobného jsem nenašel a zase není to o tom, že Ezil je Turek, Podolsky s Kolozem jsou Poláci, je to prostě o tom, že oni se nefotili zkrátka před začátkem šampionátu, ještě když byly otázky na to, že Ezil je poloviční Turek. Zkrátka, byla to zbytečná provokace od Mesuta. Abych to nějakým způsobem zhrnul, tak v první řadě to byl fail ze strany Ezila, protože se fotil prostě s jiným prezidentem těsně před tím začátkem turnaje, ale z druhé strany se jednalo o špinavý hry politiků a médií. Každopádně vina je na obou stranách a nakonec nikdo nevyhrál. Teda, asi média, jo. Každopádně Německo přišlo o kvalitního hráče a Ezil o možnost reprezentovat svoji zemi a možná o šanci stát se znovu mistrem světa. Takže myslím si, že ve finále to asi pro nikoho nebylo nějakým způsobem prospěšný, ale bohužel taková je realita. My fanoušci jsme přišli o kvalitního hráče v reprezentačním dresu, což je samozřejmě škoda. Pokud se ti video líbilo, dej nám odběr, nezapomeň kliknout ani na zvoneček, já se s váma pro dnešek loučím, tak se mějte přesně tak, jak chcete a těším se na vás zase zítra na osobním účtu. Zatím ahoj.